Tak jo, ahoj. Já jsem Honza Vodáček a když jsem vymýšlel, co vám tady povědět, tak jsem jako přemýšlel něco o cloudech, něco o infrastruktuře na cloudech nebo něco o vývoji. No a pak jsem si říkal, že bych vám mohl povědět něco, o čem v podstatě skoro nic nevím. Pracuji jako full stack vývojář ve VersionPressu, to už jsem včera zmínil, tak dneska to jenom rychle proklikám, dělám tam všechno od cloudů, jeho návrhu, monitoringu, Kubernetes clusterů, databází, vývoji backendu, tak vývoji frontendu. To vyšívání na frontendu mi zatím moc nejde, ale pomalu se to učím. Taky jsem členem GDG Pardubice a chtěl bych vás rychlosti jenom pozvat na DevFest, který bude 8.9. kousíček od Prahy. Tak a teď už k tomu, co vám chci povědět. Jak probíhá takový typický vývoj? Vy, když něco programujete, tak nejdřív si definujete ten problém, pak ho zanalyzujete, navrhnete řešení a pak už to zbývá jenom naimplementovat. Mě osobně ty první tři kroky baví mnohem víc než ten poslední. Prostě hledat ty problémy a vymýšlet jejich řešení mi přijde mnohem zajímavější, než pak jako sedět u té klávesnice a ťukat to tam. Je mi jasný, že občas se to prolíná tyhle ty fáze, ale jako fakt to psaní to je nuda. Jo. A co nám u toho psaní pomáhá? Pomáhá nám všelijaký našeptávání nebo uložený snippety kódu. Pak vám hodně pomůže, když máte rychlou odezvu od toho, co programujete. Že víte, že jestli ten váš kód je OK nebo ne, ať už máte kontinuálně spuštěné testy, nebo tam máte nějaký REPL. Prostě že víte rychle, co se děje. Pak vám hodně pomůžou klávesové zkratky, správně navržený a nastavený ten vývojářský stack, schopnost psát všema deseti a tak dále a tak dále. Já bych se chtěl hlavně zaměřit na ty první dva body, to je našeptávání a snippety. Našeptávání určitě znáte, prostě napíšete název proměnný, tečku a ono vám to nabídne, co s tím můžete udělat, jaký zavolat metody, jaký to má vlastnosti a tak dále. Uložený snippety, tak zase máte nějaký keyword, napíšete ho feedečku, potvrdíte a ono vám to předgeneruje kus kódu, který byste jinak museli napsat ručně. Je to užitečný, ale zase podle toho, jak moc máte složitý nebo nemáte složitý ty snippety. A no, budiš. A potom mi do toho v poslední době zapadnul ještě jeden nástroj vedle toho našeptávání a těch snippetů. Jmenuje se to Tabnine. Tabnine používá algoritmus založený na zpracování přirozeného jazyka. Je to model naučený zhruba na 2 milionech souborů z GitHubu, kde při učení jako fitness funkci použili predikci následujícího tokenu, takže vám je to schopný napovídat, co v tom kódu bude následovat pravděpodobně dál. Tím je to neza... Co? Jo. Tím je to nezávislý na jazyku. V podstatě jakýkoliv jazyk, který je v dostatečné míře zastoupený na GitHubu, tak s tím máme to schopný pomoct. Mají plugin pro VSCode, IDčka od JetBrains, do Vimu, Emacsu, Sublimeu, Atomu. Určitě to funguje někde jinde. Tak, aby ten Tabnine byl schopen napovídat správně, tak vlastně se musel natrénovat tak, aby uměl takové věci, jako je třeba type inference. Jo, takže on zjistí, jestli ten předcházející kus kódu, který tam máte, tak jako to, co bude následovat, tak jestli to předtím je pole, jestli je to string. Je to v podstatě, jak říkám, type inference naučená jenom jako AI. Tím, že to je... V podstatě tím, že to je neuronová síť, tak to využívá takové věci, jako je zaměření na detail. Jo, protože v tom je neuronová síť hrozně dobrá, že umí rozpoznávat malé detaily, takže třeba když máte metodu getUser, tak je to celkem schopný říct, že to, co to vrátí, tak je objekt. Ale když je to getUsers, tak jenom na základě toho názvu je schopný vám to napovídat, že to pravděpodobně bude nějaký list. A taky to využívá dalších výhod zpracování přirozeného jazyka. Třeba když máte nějakou podmínku, tam máte tu true větev a else větev, tak vám to v té else větvi je schopný napovídat znegované věci z té true větve. Jo, třeba když tady máte to
to je, tak v LS vám to nabídne takhle celý to systém print line, no, když tam máte strong, nabídne vám to weak. Současně analyzují i komentáře. Tohle to já osobně teda neskladávám úplně užitečný, protože většinou píšu ten komentář až po tom, co mám implementaci, ale teoreticky by bylo možné napsat si komentář nějaký funkce, nebo co dělá nějaká funkce, a ono vám to pak napovídá ten kód dál podle toho, co je napsaný v tom komentáři. Tak, a pak jsem si připravil kratoučký demo, extrémně krátký. Aj, se tohle to používá. Já tam mám akorát potřebuji tady tím. Tady je. On je schovaný. No. A s tímhle se nepočítal, že se budu muset přihlásit. Neboj, ten hard disk se používá pouze na čej open space a potřebuje skartovat. V pohodě, to je vývojový klastr. A. To je hodně krátký demo. Ale tak asi vám demo neukážu, bohužel. Můžu vám to pak ukázat u sebe. Ale trošku mě to mrzí. Cože? Jo, určitě. Tak já se přepnu zpátky jenom do té prezentace. To stejně byly, nevím, 10 řádků demo, kratoučký. Tak. Teď mě to tady úplně zahodilo někam prý. Výborně. Všechno to, co jsem tady pověděl, tak zní úplně úžasně. To demo by vypadalo taky skvěle, ale má to i určitý nevýhody. Hlavní nevýhody, co tam vidím v tom Tab 9, tak je, že to není open source. Aktuálně je zdarma, ale do budoucna zdarma určitě nebude. Zdarma jenom ta beta. Je to dost náročný na CPUčko. Buď vám to může běžet lokálně na vašem stroji, pak vám to dost žhavý CPUčko, když se odpojíte od sítě, tak vám to asi celkem rychle vytáhne baterku. Mají kromě toho lokálního řešení i cloudový, který má zase svoje vlastní nepříjemné vlastnosti. Jedno je, že potřebujete být přepojený k internetu, když vyvíjíte, a to druhý, že posíláte veškeré svoje zdrojáky někam do cloudu, do něčeho, co není open source, a kdo ví, co tam s tím dělají. A třetí varianta je self-hosted řešení toho jejich cloudového. Já to zatím používám jenom na v podstatě open source plugin pro WordPress, takže je mi úplně jedno, co dělají s těma zdrojákama, ať si je tam klidně čtou a kopírujou. Občas to taky odpovídá úplně blbosti. Když ten kód, předchozí kód, jako napíšete dost podobně něčemu, na čem se to naučilo, že jo, ten model, tak vám tam je schopný napovědět funkce a metody a vlastnosti, které vůbec ve vaší codebase nejsou. No, takže vy se to tam doplníte a najednou, když máte dobrý idečko, tak vám to hned podtrhne. Případně, když máte nějaký jako dynamický jazyk, nemáte testy a necháte si tam takhle něco doplnit, tak to pak zjistíte z runtimeu, že to jako asi se netrefilo. No a ve výsledku mi tam vlastně přijde i sporná ta úspora času. Já to zatím používám asi 14 dnů, 3 týdny a nejsem schopen sám u sebe říct, jestli mi to čas spíš šetří, anebo to jim plejtvá. Je to určitě sranda pozorovat, co to jako předpovídá, ten kód. Ale fakt nevím, jako jestli mi to ušetří víc času tím, že mi tam doplní celý ten řádek, anebo mi to vezme víc času tím, že musím proskenovat očima to, co mi to všechno napovídá, a vybrat si z těch možností. Takže přesně tak, no. Takže to je za mě asi všechno o Tab 9 a chtěl bych jenom říct, že život je příliš krátký na to, aby ho trávil člověk psaním kódu. Díky moc.